Vážení přátelé, přejeme vám krásný večer z tohoto malého útulného bytu. Jsme až ve 14. patře. Dnes je 19. prosince 2020 a my jsme byli požádáni, abychom sestavili z našich nejmilejších vánočních písniček takový malý koncertík pro potěchu duše. A tohle přání plníme moc rádi s Míšou. Já jsem Rachel a tohle je Míša. Dobrý večer. Dobrý večer. A jdeme na to hned, ale než se dostaneme k Vánocům, tak ať si to budete pouštět před Štědrým dnem nebo až po, tak nám připadá, že by bylo dobré odstartovat adventem. Takže první naše dvě písně budou adventní. Nejdřív začneme tradiční písní a můžete se klidně přidat, pokud budete chtít. Tak já tě jenom doplním, je to částečně moje tvorba, aha, sice text. Jo. Hudbu složila moje sestra, bylo jí, tehdy jí bylo nějakých 12, mě bylo 18. A chtěla si, protože jsme měli nějakou příležitost, myslím, že jednak začínal teda advent, proto píseň adventní, a jednak snad jsme měli v rodině nějaký křest, pak jsme se teda dozvěděli, že jsme si spletli týden, ale to už je druhá věc. Ale moje sestra si k té příležitosti chtěla zkusit složit nějakou jako duchovní píseň, tak mě poprosila o slova. A pokud si dobře pamatuju, tak za jedno odpoledne jsme to měli obě tak nějak hotové. Jo. Takže píseň adventní. Is
však za zvuku z nebe zpěvu nám nová láska sklíčí, již brzy lidská duše věrná, Boží láska se blíží k nám, na chvíli zmizí zloba černá, již brzy přijde. Nebrání odstartovat Vánoce, protože vy si to s největší pravděpodobností budete poslouchat hlavně o Vánocích, už do nich mnoho dní teď od nás nezbývá, takže co se stalo v půlnoční hodinu, asi všichni víte. Dětská vánoční píseň, která jako první mám v paměti, jak se vymykala vlastně všem vánočním písním, protože byla od Petra Zkoumala a zahrnovala vlastně moderní čas, ale zároveň zněla jako koleda. Já nevím, máš na ní nějaké vzpomínky? Já mám vzpomínky asi na celý to album, na kterým ta písnička je, ale máš pravdu, že je taková dětská, ale zároveň tam se mu tam podařilo zachovat ten styl těch kolet a těch pastorel různých vánočních, že to opravdu jako, myslím si, že kdyby nám vypadl text a hráli jsme jenom tu muziku, tak stejně prostě zní ty Vánoce budou cítit. To bych řekla. Takže jí dáme v originální tónině E-dur a dáme si pořádně i ty mezihry, co říkáš. Ať zní i ta čirá hudba. Tak jo. Venku zima, venku let.
jsou tu Vánoce, volá zajíc na louce, celý dům se veselí. Celý dům se veselí a já nejsem v posteli. Cinká zlatý zvonec a noc nemá konec a já zpívám koledu a pusu mám pod medu. Sláva jsou tu Vánoce, velká mísa po ovoce, venku zima, venku let. Ale doma u kamen jmelí na tle zlatý. Jsem ve 12 letech cvičila jak mourovatá, abych tuhle mezihru zahrála. Už tehdy prostě to mě to tak krásně, ten plagální závěr přes tu subdominantu. No ale zpátky na... Zpátky to se na. Máš, ty jsi to aspoň, mně se to nikdy nepodařilo se to naučit. Mm-hmm. Ale už nám nastal čas radosti, veselosti. A... Tak, moment. Já si taky musela tady přehodit rejstřík a nástroj. To je pravda. Stop.
A teď, přátelé, půjdeme do Finska, protože ve Finsku nejspíš asi je Míši na melodika, tak Míšo moc nepředbíhej, já tě chci dohonit na sobu, no snad se tam dostanu. Ale každopádně příští písnička bude En etsi valta loistoa, ale nebojte se, nebudeme zpívat jenom mým oblíbeným jazykem finštinou, ale potom to budeme mít i přeložené do češtiny, jednu sloku. Mám se tam přepnout čembalo na toho vánočního magneta? No, jo. Abych vám připomněla, tato písnička se jmenuje Magnet, protože prý magnetem jsou tvé očičky a myslí tím toho malého Ježíška. Když se na nás podívá miminko, tak jeho oči přitahují jako magnet. Teda já bych spíš, nebo já nevím, jak ty to máš, Míšo, ale já bych spíš měla zpívat, že magnetem je tvůj hlas, protože jako, když mě nepřitáhnou oči malého miminka, třeba toho jezulátka, tak mě určitě přitáhne jeho hlas, když začne broukat nebo dělat pravda. Něco takového. Takže jdeme rovnou od Cčka. Originálně v Cdu reaktor napsal. Tak, čekaj. Já si teda Stop.
zapnout. Tohle to... ty klávesy jsou opravdu věrné, jo, tenhle Kurzweil. To je značka Kurzweil a oni jsou opravdu dobré. Víš, a já jsem si tohodle zrovna jsem si nevšimla, že umějí i tohle. Ano. Že jsou tak věrné tomu čembalu, no, což je dobře. To moje Yamaha klavinova doma, když streamuji u sebe doma, tak to už o své Yamaze vím, že má tam to ten konec takový. Ale teď dovol, abych tě k těm klávesám pustila teď já tebe, protože tuhle písničku znáš daleko líp než já, její harmonii a vůbec. Jo. Tak, a co chceš podat? Jo, melodiku. Nebo melodiku. Tak můžeš vzít na stůl tohle. A jo. To je nevýhoda. Ale zatím můžeš uvádět, protože tuhle písničku určitě budeš líp ty než já. Tak, je to teda, řeklo by se, známá koleda. Byla cesta, byla ušlapaná. Ovšem známá jenom do té doby, než se ozve ta melodie, protože všichni znají, že je hodně známá taková ta... Tahle ta základní, která se hraje všude. Ale já jsem pak se setkala ještě s jednou na vánočním albu Ivy Bitové, která se mi teda líbí mnohem víc. Se musím přiznat. Možná protože je jako opravdu neznámá. Zatím jsem jí kromě těch příležitostí, když to hraju sama, anebo když hraje právě tohleto album, tak jsem jí vlastně jinde neslyšela a je to škoda. Mm-hmm. Takže tak uvidíme. Byla cesta, byla ušlapaná. Netradiční melodické variantě. Thank you.
tak co? Tak přijde, tak zase odejde. Ne, no takhle to nemůžeme nechat. Já bych se hned přesunula radši k Michnovi, protože za dob Marie a Ježíška nebyla korona, takže Marie mohla v klídku u jesliček zpívat, takže jdeme na to. Mám tam zase nahodit čembal? Aha. A zatímco já si tady nahodím... A už ho tam mám. Vyslala úplně dobře. Takže... Čembal G. Pacholátko, Maria, Pano, Matko.
opravdu na koncerty sboru Gabriel, kdy já jsem jednou, mi vypadl text, ale naštěstí mi nevypadlo mé básnické slepé střevo, když ho mám vlevo, nebo vpravo, nebo kde, vpravo, vlevo. A prostě jsem začala zpívat něco jako, když tu není solistka, tak já musím zpívat, ale neumím slova, nedá se nic dělat, nebo něco takového. Tyjo, to je písnička, kterou nakonec jsme nezařadili, ale mohli bychom ji zaspívat. Gaudete. Ty jsi neuměla slova jenom na jednu sloku, já neumím vůbec. No, dobře. Tak mohla je... by si zdát solo třeba. Ale to je pravda, tak já si dám malinký solo. Jako znám z poslechu, takže vlastně. Stajeme ve stejné tóně D a dáme si veselým hlasem zpívejme. Jestli teda souhlasíš. No. Veselým hlasem zpívejme, narození pamatujme, Krista spasitele svého, v chudobě na svět přišlého a poníženého. Spasitel, nás všech věrných vykupitel, předpověděl to Gabriel, že k nám přijde Emanuel, by tu s námi bydlel. Andělé se radovali, zpívají, co zvěstovali, řkou slava Bohu na nebi a pokoj lidem na zemi z jeho narození. Teďka přijde na řadu moje oblíbená písnička a to je od Marka Ebena a bratří Ebenů, protože... A na to nebudeš potřebovat čím melodii. Čím to je? Já bych to zahrala v D-dur a pak bych to posunula vejš, protože to je dobrá tónina na zpívání. A na melodiku taky. Yeah, yeah.
dřív se smívá, už vyšla hvězda, za ní zlatá hříva. A z téhleté hvězdy naděje vyplývá, že světlo přijde i do našeho chlíva. V politice se to bere pěkně zkrátka, většinou to odskákají nefiňátka. Ať už vládne Herodes nebo jiná bedna, problémy jsou stejný dnes i v roce jedna. Jenže dny se krátí a mnohem dřív se stmívá, už vyšla hvězda, za ní zlatá hříva. A z téhleté hvězdy naděje vyplývá, že světlo přijde i do našeho chlíva. Lidská duše připomíná někdy skládku, v každém rohu najdeš trochu nepořádku. Dny se krátí a mnohem dřív se stmívá, už vyšla hvězda, za ní zlatá hříva. A z téhleté hvězdy naděje vyplývá, že světlo přijde mi do našeho chlíva. See you.
kočky vzít jim nakázal. Hajdom, hajdom, teď jedom, hajdom, hajdom, teď jedom. Sorry, jako. Pěkně doma zůstanete, Ježíška tam najdete. Hajdom, hajdom, teď jedom. Maria se starala, děma klínek napravila. Hajdom, hajdom, tytlidom, hajdom, hajdom, tytlidom. Obneme z růže květ, ovineme celý svět. Jako krásný, krásný vánoční jako písničky, prostě užíváme si tu atmosféru, ale ano. Měla jsi to takhle vždycky? Třeba Libertě? Já vím, na co narážíš, ale to nebylo, že bych si užívala Vánoce nebo neužívala si Vánoce, jo. Oni nás nutili na zážitkovém táboře slavit Vánoce v srpnu. Jo, takhle. A udělali řízek a salát a bylo to hrozně divný, protože venku bylo 30 stupňů a nutili nás skládat vánoční songy. Tak si poslechněte, jak jsem jim to nandala. To není jen tak, ale pozor. Dneska už si za tím textem moc nestojím, ale říkám si zase, proč vám tohle nepředvíst, protože tuhle raritku jen tak neuslyšíte na vánočních koncertech, kde všichni velebí Vánoce až do nebe. Takže užijte si antivánoční píseň, jo! Stream se chýlí pomalu ke konci, ale ještě nás čekají dvě písně. První, naši oblíbenou, kterou v češtině
můžeme zažít jako hvězda zářila a vzduch se chvěl. Ale my vám ji zaspíváme v angličtině jednoduše proto, protože umíme milý slova. Ty umíš slova. Jakož i sklonek dne, už aby sousedi nezačali tady hulákat, co tu děláme tak často, tak pozdě večer a podobně. Chýlí ke konci, ale my vám přejeme, abyste si takhle pořád tímto způsobem zpívali po celé Vánoce a rozptýlili veškeré jakékoliv chmury, které by na vás mohly třeba přijít, ale i jen tak prostě pro radost. Takže teď si zaspíváme asi písničku, která se velmi často zpívá na konec vždycky nějakých takových vánočních setkání. A doufáme, že se přidáte u svých přijímačů, až já najdu ty správné varhany. Já jsem si nástroj odložila, protože tohle si chci užít ten zpěv.